Vydali jsme se do Zruče u Plzně. Naším cílem byl airpark rodiny Tarantíků. Snažili jsme se cestou vyhnout silnicím první třídy a používat pouze silnice druhé a třetí třídy. Chtěli jsme se tak vyhnout husté dopravě a hlavně jsme nikam nepospíchali. Příjemnou atrakcí pro nás byl přívoz přes řeku Berounku u obce Darová. Tak, a jsme na místě v areálu airparku. Toto nevšední muzeum techniky je soukromá sbírka rodiny Tarantíků. Otec Karel se synem Milošem založili airpark v roce 1993 a stále jej vylepšují. Svým rozsahem a kvalitou exponátů se jejich airpark zařadil mezi nejatraktivnější muzea techniky v České republice. Návštěvníci muzea mají dokonce možnost nastoupit do mnoha exponátů, jako jsou tanky, letadla a vrtulníky.